Přikolejuje ty vole. Ne, jo. Je, ty vole, kluci, bráníme, ale ty vole, to, ten kluk je tady sám, ty vole. Je on ničem, viď? Je na jednoho, vole. Umíral, vole. Píčo, vole, no počkej, vole, jak myslíš, vole? Ty fatky. Dobrý.
Přesepě, už se vám sype tyhle obrana. Všichni před ránou. Ne, no, nějak to tam šlo, to chumu 30 lidí. Jo. Ty vole, ty vole. Ten je žalý. No. Tady se od nás se nikdo nevrátil, ty vole. S nasazením hraje, vole. No, no. Rychlý ruce, no. Okay. To je mrštný mládí. Tak. Ten se nesmí nechat samotný, no, tenhle, vole. To je špatný, vole. Je tam zavez sám, vole. Hraj, hraj, hraj. No, vole. Já vás si dám pozor. Šest. No víš, že jo.
druhý dva, ty vole, bráchové. Dobře. Hezky. Hop. Se v tom vyžívá, co? Aha. Nikdo nepískal, vole? No, nic neviděl, vole. Jedem. My jsme nějak divně vždycky rozestavený tady, ty vole. Všichni za bránou, všichni napravo. No. Paulej, vole. Jasný. Roj!
cítím. Jenom háček. Pojď, vole. Pojďte, kuci, to si řeknete v šatně potom, ty vole. Chceš prát, vole? No, neviděl.
Co?